Střední odborné učiliště v Domažlicích se stalo organizátorem celostátního kola 11. ročníku soutěže Kovo Junior. Zúčastnili se jej ti nejlepší z celé republiky v oboru strojní mechanik. Takže se těšíme na to, jak uspějete tady v té republikové soutěži. Krásný den za odbor školství Plzeňského kraje. Já bych vás chtěl přivítat na 11. ročníku celostátní soutěže strojního mechanika. A jsem strašně rád, že jste přijali pozvání sem do Domažlic. Představila bych pana zástupce pro praktický výcvik, pana Jana Volmana, který vás bude v průběhu těchto dvou dnů doprovázet. Dále bych představila pana Václava Tichotu, který je vlastně vedoucím studentských oborů právě pro obor strojní mechanik na rukodílně. A dále bych chtěla představit pana Aleše Svobodu. Je to vlastně zástupce firmy Gerresheimer, se kterou už se spolupracujeme v rámci kooperativního vzdělávání už 10 let. Tady bychom vylosovali rozhodčí, potom žáci ty startovní čísla nebo startovní kody, jak tomu říkám, se potom vylosují dole na pracovišti. Soutěžící se přesunuli do dílen, kde po seznámení s prostředím soutěž vypukla. Jejich doprovod nesměl být přítomen. Sledovat je ale bylo možné z prostoru školy díky online přenosu. Je to soutěž mistrovství České republiky pro soutěž České ručičky a nejlepší vítěz bude nominován na laureáta České ručičky, která proběhne na gala večeru v červnu v Brně. Jsme rádi, že vlastně druhým rokem jsme tuto soutěž mohli pořádat právě tady v Domažlicích. Sjelo se sem 15 žáků z různých středních škol celé České republiky, že to byly vlastně první dva nejlepší v jednotlivých krajích a porovnali své síly, zkušenosti, dovednosti, pracovní návyky právě při tvorbě určitého výrobku dle zadané dokumentace. Jsou tady k dispozici ještě rotači, kdo by si nevěřil, kdo by nechtěl, báby se těch rotaček, jsou takový, který na tom nechtějí dělat. Můžete použít i tu malou rotačku tam, takže jak má ani 5 rotaček, myslím si, že to je dostačující těch děr tam, zase není tolik, takže byste čekat jeden na druhého neměli. Za komisi slibuju, že to bude hodnoceno objektivně, my to zatajníme tady panu kolegou, takže přeji vám hodně zdaru, ať se díle podaří. Je to vlastně kolo, do kterého postupují nejlepší z celé republiky, to znamená z krajských kol. Je tady zúčastněno 15 soutěžících z různých krajů vlastně naší republiky. Toto kolo se skládá ze dvou částí, to znamená z praktické části, která se koná dneska, a potom teoretické části, která se bude konat zítra. Ta praktická část obnáší to, že ty soutěžící musí vyrobit stahovák, který se skládá vlastně ze dvou ramen, z toho hlavního tělesa a potom ze šroubu podle technického výkresu, který mají přiložený. A potom ta druhá část, to znamená zítra, je tam měření, který zase je to posuvným měřítkem, kdy měří jednotlivé součásti, a potom mikrometrem, kdy se měří tak řídele s přesností na setiny milimetru. Pak se ty body sečtou dohromady a zapíšou se do výsledkové listiny a tím pádem se určí pořadí vlastně soutěžící. Ten stahovák, který vyrábí dneska ten první den, se hodnotí. Je tam celkový počet bodů, je 300. Každý ten rozměr, který se hodnotí, je po 10 bodech. A hodnotí se na tom stahováku, jsou tam dvě ramena a jedno to těleso. Přesnost té výroby je od 1/10 až po 2/10. To znamená, že se ta součást měří posuvným měřítkem. To hodnocení bude provádět porota, která zase bude měřit posuvným měřítkem a úhloměrem a úhelníkem. Takže ty soutěžící, kteří tady soutěží, začínají tím, že ty jednotlivé polotovary, které dostanou, tak musí opracovat. Napřed je musí opracovat pilkou, potom je opracovávají pilníkem. Když mají opracované pilníkem, tak musí je vyvrtat a do těch některých tělísek, které jsou tam, tak musí vyřezat vlastně i závity. Pak je to jednotlivý spasování, pak je tam ještě ten šroub, který ke stahováku samozřejmě patří,
na ten šroub musí našroubovat matici, tu musí provrtat, dát tam čepy, kterými se ten stahovák vlastně otáčí. Toto všechno se hodnotí jako celkově, jako sestava, a pak se hodnotí samozřejmě u toho stahováku ještě i vzhled. To už je daný pravidly této soutěže, že ten dnešní den je hodnocený více body než ten zítřejší den. Ten dnešní den je hodnocen 300 body a ten zítřejší den je hodnocený 100 body. Ještě navíc v těch 100 bodech je to udělané pravidly tak, že ještě z těch 100 bodů 75 bodů je na měření a 25 bodů je na teoretickou část, to znamená nějaké otázky, vlastně, co se týkají teorie. Vyhlašovatelem soutěže je vlastně cech Kovo, který zaštiťuje tadyhle ty obory, dá se říct, jednak je tam strojní mechanik, pak je tam vlastně nástrojář a pak je tam ještě puškař, v kterých ovědectvích se ty soutěže vlastně dělají. Takže veškeré ty pravidla, které jsou dané, tak vychází z pravidla, které odsouhlasí vlastně cech Kovo. Tím, jak tady bylo 15 studentů z různých středních škol, tak přijeli opravdu z různých dálek, například z Pardubic, Opavy, Brna, Jeseníku, ale i z Chomutova, z Děčína, z Trakonic a tady nejblíže k nám i z Klatov. Slavnostní vyhlášení soutěže se konalo v obřadní síni Domažlické radnice. Já jsem strašně rád, že město Domažlice vám mohlo poskytnout nějaké zázemí, minimálně v rámci této obřadní síně, a jsme strašně rádi, kdybyste se k nám třeba v budoucnu i někdy vraceli a vzpomínali a řekli, je, tady v Domažlicích jsme tenkrát soutěžili a získali jsme první, druhé, třetí místo. Vám jako soutěžící, sami víte, kde jste tu chybu udělali, co bylo podceněné, přeceněné, co se přehlédlo, ale v celkově to bylo docela slušně vyrobeno, čas jste dodrželi všichni, protože jsem vám říkal, že to je soutěž a ne závod, takže jste měli využít ten čas. Já jsem moc ráda, že budeme moci vlastně vyhodnotit výsledky této soutěže. Na třetím místě se umístila střední škola z Děčína, na druhém z Brna a samozřejmě první místo vyhrál absolvent naší školy, středního odborného učiliště v Domažlicích, na což jsem opravdu velmi hrdá a pyšná. Mám obrovskou radost, samozřejmě za naší školu, a přeji vám, aby se to první místo užil, protože od prvního ročníku opravdu, protože jste ve druhém ročníku, excelentní výkony. Takže moc vám přeju, aby se vám ve vašem dalším profesním životě dařilo. A samozřejmě budu ráda, když ještě školu budete reprezentovat dál, takže nepolevit a neustále na sobě pracovat. Bylo to náročné, složitější určitě bylo to praktické, vlastně vyrobit celou tu součást, sestavu vlastně, pak to se skládá dohromady. To měření a takový ten testík, tak ten už byl o dost jednodušší. Musel se udělat vlastně z takových obdélníků, tak jsem musel vlastně vyřezat, vypilovat, vyvrtat takové dvě nožičky a vlastně potom takový ten základ, na čem to vlastně, co to celý drží. A na závit tak našrouvat matici, provrtat skrz naskrz a udělat takový držáky, no vlastně, aby se to drželo a dalo s tím točit. I to, že vlastně ta porota nebyla přímo od našich učitelů, ale byla losovaná z řad učitelů odborného výcviku a do poslední chvíle nikdo nevěděl, kdo bude vítězem a čí výrobek porota hodnotí, tak o to pro nás cennější.